Dobrý den, zdravím. A v této části cvičení se podíváme na tvorbu mapy závislé na měřítku. Zase je to v té výukové opoře pro praktická cvičení. A ta motivace, já už jsem to taky trošku nastíňoval v předchozí části cvičení, je to, že když se podíváte na nějaký mapový portál, mapy.cz nebo Google mapy znáte, tak tady ukazovat nebudu, ale ukážu vám mapový portál, který možná všichni neznáte, openstreetmap.org, a já jsem to ukazoval tady předchozímu cvičení. To jsou data, která, když se podíváte v podstatě libovolně po světě, tak uvidíte různě podrobná, ale přesto většinou relativně hodně podrobná data. A výhoda je, že si to můžete připojit nejenom jako mapový podklad do GISu, zase v ArcMapu jsme viděli, že lze přidat OpenStreetMap jako jednu z těch základních map, ale zároveň si to můžete stáhnout jako data. To znamená, že s tím můžete pracovat a může se vám to hodit třeba v nějaké semestrální práci nebo bakalářce, diplomce. Jo, ale ta motivace teď tady pro nás je, aby jsme, tak jak se přibližujeme nebo oddalujeme, tak aby se nám zobrazovaly různé úrovně detailů. Takže pojďme si ukázat, jak se tohleto může dělat. Teď už teda půjdu do toho ArcMapu. Přidám si z těch dat, které máme k dispozici, tak si přidám polygony krajů a rychle si nastavím nějakou symboliku, kterou už jsme taky viděli v tom úvodu. Přidám si k tomu polygony okresů a zase si nastavím symboliku. A mým cílem bude, aby třeba tady v tom měřítku 1:6,600 něco nebo 1:500,000, abych neviděl okresy a okresy viděl až v momentě, kdy se přiblížím třeba do měřítka 1:1,000,000. Jo? Takže já půjdu tady na tu vrstvu okresu a přes pravé tlačítko, kde se dostávám vždycky na vlastnosti té vrstvy, tak si dojdu do záložky obecné, general, a tady si nastavím, že nechci, aby to bylo vidět, pokud budu v měřítku 1:1,000,000 třeba, to znamená v měřítku 1,000,000 to ještě vidět bude, ale když se oddálím, tak vidíte, že ty okresy mi zmizí. Tady mi to indikuje tou šedivou, to znamená, milí uživateli, jako vrstva funguje, ale musíš se dostat do měřítka, ve kterém se ti bude zobrazovat. Tak to bylo velice, velice rychle ukázka kraje a okresy a teď si to trošku zkomplikujeme. Přidáme si tam vrstvu silnic, což je zase ta naše změť, když to takhle natáhneme na poprvé. A budeme chtít, aby když jsme v malém měřítku, abychom viděli jenom dálnice, rychlostní komunikace a třeba první třídu, a když se přiblížím, tak aby nám k tomu přiskočila druhá třída komunikací, třetí třída a případně ty neevidované silnice. No. Takže jak to udělat? Vyberu si tady silnice přes pravé tlačítko vlastnosti a já vlastně chci říct, tohleto, co tady je, tak z toho chci vybrat jenom nějakou podmnožinu. Takže jdu tady na definování té podmnožiny pomocí dotazu a protože sice bych to tady mohl napsat, kdybych věděl jak, ale to vy teďko skoro určitě nevíte, tak je dobré použít tady toho průvodce budováním dotazu. Kliknu, vyberu. Teď já vím už, že to je teda ta třída. A dám
třída komunikace rovná se, a teďko tady dám, vypiš mi všechny ty hodnoty, a teďko je to jedna, ne, což jsou dálnice, že jo, nebo napíšu třída rovná se dva, což jsou ty rychlostní komunikace, anebo vybírám třída rovná se tři, což jsou ty komunikace první třídy. Protože tohle je číselný atribut, já bych to mohl napsat i tak, že třída je menší nebo rovno třem. Jo. Ale já jsem vám tady chtěl ukázat použití toho operátoru. Operátoru OR, který znamená nebo. Když to řeknu česky, tak já řeknu, vyber mi dálnice a první třídu, teda a rychlostní komunikace a první třídu. Jenomže to by, kdybych tady dal AND mezi to, tak to bude znamenat to, že mi vybere jenom ty prvky, které splňují všechno trojí zároveň a to nebude žádnej z nich. Takže on říká, vyber mi, jestli to tam má jedničku, nebo dvojku, nebo trojku v tom atributu. Jo, pozor na to, ta výroková logika funguje občas trošku jinak než český jazyk. V přednáškách to ještě bude, máme na to i cvičení, jenom tady na to upozorňuji. Jo, takže dám OK, jak je ten dotaz postavený, dám použít a vybralo se mi to. Jenom ještě podotknu, tady máte možnost si ten dotaz i verifikovat, jo? Zkontrolovat, jestli je v pořádku, to můžete taky využívat, jestli jste to naklikali dobře. A tady to mám OK a já ještě teda jenom rychle tady zase symboliku dám nějaké kategorie a rychle to tu naklikám, ať to teda vypadá, ne, já jsem to dělal jinak minule, pardon, takhle, mi vám to sedělo s tím prvním příkladem, že jo. Takže tady máme to první, to bude vidět vždycky. A teď si tam přidám tu vrstvu silnic znova. Jo. A tam budu chtít přidat ten zbytek. Takže já tady udělám, no možná ještě ne celý zbytek. My jsme první, druhá, třetí třída. Ne. To není první, druhá, třetí. Dálnice, rychlostní, druhá. Teď budeme přidávat třetí třídu. Tak. Takže zase. Jenom doplním, protože v tomhle videu vlastně není vidět to vysvětlení těch kódů, tak ty kódy jsou takhle. Jo. Dálnice jednička, dvojka, rychlostní komunikace, trojka je silnice první třídy. A my teď přidáváme tu čtyřku, přidáváme teda, pardon, teprve tu druhou třídu dokonce. Jo? Tohle je ten dokument, který popisuje data, který byste teda měli se naučit znát. Dobře, takže jdu do kategorií. Vyberu vlastně jenom tu čtyřku, to znamená tohle, ne, pardon. Jdu nejdřív do toho dotazu samozřejmě, definuju, že třída silnice se má rovnat čtyřce, OK, použiju, teď jenom teď to neskontroluji, ale vidím, že mi tam jako doskočilo něco dalšího, použiju tady klidně ten single symbol, a použiju, že to je nějaká černá čára. A jenom když vypnu tuhle vrstvu, tak tady vidíte, že tam mám skutečně právě a jenom silnice té druhé třídy. A tady už si nastavím teda přes záložku obecná, že se mi to bude zobrazovat třeba až od toho měřítka 750 001. Tam použít, OK. A teď, když se oddálím, tak vidíte, že mi zmizí
ty silnice a naskočí mi, až když se dostanu blíž. Teď já to samozřejmě můžu udělat tak, že tady to třeba přejmenuju na hlavní tahy. Tady bych tomu měl říct teda silnice druhé třídy. A můžu udělat to, že si vyberu tyhle dvě vrstvy přes Shift nebo přes Ctrl. Pravé tlačítko dám a dám se skupit. A tím pádem mám něco podobného, jako jsme viděli v tom minulém příkladu s VMS-kou, že mám strukturovanou tu vrstvu skládající se z více vrstev, takže tady můžu pojmenovat komunikace a mám v nějaké základní verzi vlastně mapu závislou na měřítku. Vidíte, že jak se oddaluju, tak mi ty vrstvy postupně mizí. Samozřejmě, že by se dalo jak si s tím pracovat daleko podrobněji. A vy vlastně jste k tomu i vyzýváni tady v té výukové podpoře, abyste si to prošli do detailu. Prosím vás, my jsme zjistili, že tahle ta vrstva v těch datech není, tak já ji si to jenom napíšu, že není v datech. A musíme to buď to dodat, nebo upravíme tady ten návod. Ale měli byste být tedy na základě toho, co jsem teďko ukazoval, schopni projít si ten návod, dostat se až na konec, až vlastně, tady je to velice jako podrobně, tak měli byste se dostat, přejel samozřejmě, až sem. A já teďko zastavím video, dám prostor na dotazy a ve zbytku cvičení bude čas na to, abyste si to vyzkoušeli a ptali se na všechno, co vám třeba nepůjde nebo bude nejasný. Takže zatím díky za pozornost, co se týče videa, a vypínám.